Tak děkuji, paní místopředsedkyně. Vážený pane ministře, dámy a pánové, tak jsme u druhého tisku 384, který se týká, jak již bylo řečeno, exekucí, které vede celní správa, daňové úřady a podobně. Ten princip je úplně stejný jako u toho tisku předchozího, to znamená, netýká se to případů, které by řešili soukromí soudní exekutoři, ale jsou to takzvané daňové exekuce. Ty čísla lidí a počty, jak fyzických, tak právnických osob, to zaznělo všechno v prvním čtení. I zde, v tomhle případě, je ta rozhodná doba od 1. července do 30. listopadu. Je to neustále potřeba opakovat, aby ti lidé věděli, kdy a jak se mají přihlásit. A to rozhodné datum je i zde 30. září 2022. No a i v tomhle případě máme pozměňovací návrhy, které jsem avizoval v prvním čtení. Vznikla na nich shoda koalice opozice, já za to děkuji, myslím si, že takhle by to mohlo vypadat. Ten první pozměňovací návrh, ke kterému se přihlásí opět můj kolega Marek Výborný, se týká právě toho posunu pro toho termínu posunu pro zastupitelstva obcí krajů, jak o tom mluvil pan ministr, protože když si vezmete, jak dlouho to bude trvat, tak dneska jsme ve druhém čtení, zkrátí mi to na 12 dnů, je to tak, takže třetí čtení, řekněme, bude do půlky května, pak Senát, prezident a jsme na začátku června. No a v té chvíli by zastupitelstva po celé republice to museli stihnout během června. Tak možná, že v Praze bychom to stihli, já bych si to pohlídal, nebo já si to pohlídám, ale nevím, jak to bude v těch ostatních obcích. Myslím si, že to je škoda. Je to škoda prostě o toho minout, takže jsme to posunuli do 30. 9. Ty detaily toho pozměňovacího návrhu 2560 představí Marek Výborný. No a pak je tam ten, řekněme, větší pozměňovací návrh 2562, který právě řeší ty věci, které už zde byly naznačeny. Za prvé, že ty splátky se srovnávají s tím předchozím tiskem, to znamená, i v tomto tisku 384 je umožněno splatit tu jistinu nad 5 000 ve splátkách, ale nikoli v kvartálně 4x za rok, ale měsíčně 12x za rok. Jo, v tom je ta změna, aby to bylo stejné, aby to pro ty lidi bylo srozumitelné, že ty systémy, protože ten princip je stejný, že ty systémy jsou stejný a nepřemýšleli tady kvartálně, tady měsíčně a tak dále. To je první změna. Ta druhá změna je zase stejná jako u toho předchozího tisku, a to je, že i u těch splátek je to umožněno, aby se to týkalo i lidí, u kterých už je ta daňová exekuce zahájena. Jo, a ta se vlastně odloží. Ta se odloží. V tomhle tom případě jsme ten detail toho pozměňovacího návrhu, který jsem řešil v tom předchozím tisku, tak tady ten detail těch splátek, když se to strhává ze mzdy, tak jsme to tady neřešili, protože ty počty takové nejsou. Jinými slovy, i v tomhle tom případě budou umožněno lidem, kde už ta daňová exekuce je zahájena, aby se zúčastnili tohoto, já říkám milostivého podzimu, my se na tom neschodneme, no, aby se to zúčastnili i ti, kteří jsou i využili toho splátkového kalendáře. Tak, to jsou dvě základní změny, je to 2562, já se potom v podrobné rozpravě k tomuto pozměňovacímu návrhu přihlásím. Já bych chtěl poděkovat jinak za tu přípravu a za tu spolupráci, protože to šlo hrozně narychlo, musím teda říct. Ty nápady, které jsme tady řekli při prvním čtení, se ukázaly jako velmi efektivní a ukázalo se jako velmi efektivní i fungování těch podvýborů. Protože my jsme jak na podvýboru pro exekuci, tak na podvýboru pro ochranu spotřebitele opravdu řešili velký detail a tam třeba Michal Zunát objevil právě jako komunální politik tu disproporci právě pro tu komunální sféru, pro ty obce, aby se to posunulo. To znamená, že za mě je i vidět fungování v tomhle tom případě, kromě spolupráce koalice opozice na dobré věci, i fungování podvýborů v Poslanecké sněmovně, což je taková podceňovaná záležitost. Tak já ještě jednou děkuju. A ministerstvo financí samozřejmě. Tak děkuji.